vydávat Shakes and Fidget a to je Shakes and Fidget, to je, myslím, šestý video. Tykrát sedmý. No nevím, šestý nebo sedmý, no asi sedmý, no asi šestý, no sedmý, nevím, je Epic, no, je Goldový víkend, takže určitě to využijte, je 5.4.2014, tak určitě, protože, jo, 11. Jo, to je tohle. Ne. Pardon, jsem zase koukal na XPčka. 1. Jo, teď to. Šup. Takže, to je shake. Tak. To trochu rozseklí a darujeme 76 zlata. Já vím, není to moc, ale aby se mi to tady zarovnalo. A už jsem poslal 2000, no to není moc, ale no to, že tu jsem pár dnů. No, to je docela dobrý. Koukneme se na Jaromíra Jágra. Za to jsem ještě nehrál. Tak. Teďka nevím heslo. Jo. Tohle. Aha, tak ne. Jo. Dobrý. Jo. Jo, už bychom měla, ne, už by mi měla přijít ověřovací e-mail, protože ne, pětka. Protože jsem už asi 3krát žádal, tak no, je to kouzelník jako já. Už můj shake. Takže koukneme se do zbrojí 1, 5 do 12. Dobrý. Brnění 5 asi. Obratnost krát. Takže koupíme tohle. No, tohle to si pak koupím. To myslím, že bude naozec dobrý. Sakra. No, takže musíme rychle do hospody. Tady budu stávat i zlaťáky možná? Možná? Ne? Tak ne. Jo, budu. Jasně, že jo. Tak 4. To je výdrž a 11. A boty ty už mám, takže tohle. Jak dlouho nahrávám? 4 minutky. Počkat. Jo, dobrý. 4 minutky. Koukneme se na čaroobchod. V čaroobchodu, no krásný, ale inteligence a obratnost, takže to si koupím. No musím říct, že budu potřebovat hodně peněz. Aby jsem dokázal koupit takové věci, jako za 2 minuty mít tuhle hospodu a až bude tahle hospoda, tak to ukončím, protože tady zase frézujou, tak no ne frézu, ale něco pracujou a tak
ať mě neruší, tak já to vypnu a udělám další video až v neděli a určitě budu možná natáčet z World of Tanks, z War Thunderu, no, to nevím, Subwaysu, nebo Pou, nebo mám hodně her, no GTAčko, to jsem zkoušel natáčet, poprvka tam je skoro krachla a protože to je tak těžký na to natáčení asi, nebo já nevím, no. No prostě budu natáčet možná ze šejku, z kterého už natáčím, to je 7. díl, jasně, asi jo, a aspoň když tak podívám a budu natáčet World of Tanks ze šejku, Survive, no a bude to taková větší série mých let's playů, tohle to ani možná, jo, to doběhne musí rychle, protože chvilku nevím, co budu dělat. To je